Taky uděláme nějaký matroš tohohle ježdění. Takže Nukeproof Megawatt s motorem SRAM Eagle Powertrain s řazením SRAM Transmission trošku zabláceným XO Transmission Autoshift a jiný opičárny. Tady je display. Tady jsou ty mačkátka veselý bezdrátový druhý. Jednou vládá řazení. Rally range a bum, sedlovka. Tak jo, pojďme se svíst. A to není moc zbytečně dlouhý ukecaný. Hele, je to pod listím, takže žádný velký psycho. Hlavně se nezabít, že? Tak, vyšejpovaný. Hezky. Už se někdo snažil. To už taky vypadá jako zatáčka. Hezky, dobře. Pecka. A jsme na koncu.